Na nedávno skončených olympijských hrách v Pekingu zanechala stopu také rodačka z Chrastavy. V týmu hokejistek, které se vůbec poprvé dostaly na olympijské hry, byla i rodačka z Andělské hory, Viktorie Švejdová. A protože Vikča je po návratu z Pekingu ve Švédsku, kde hraje, tak jsme vyspovídali jejího tatínka Reného. Když jsme dostali tu zprávu, že Vicky pojede na olympiádu, tak to bylo emočně hrozně silný, protože pro každého sportovce je to prostě asi úplně nejvíc, co ve své sportovní kariéře může dosáhnout, takže pro nás to bylo úžasný. Hokej není zrovna typický sport pro dívku. Jak se k němu dostala? Když se Vicky narodila, tak jsme ve 3 letech začali chodit na hokej tady v Liberci se dívat a pak byla nějaká velká náborová akce hokejistů tady libereckých ve školkách a Vicky přišla ze školky ve 3,5 letech a řekla, chci hrát hokej, teď zařiď to, takže to byl asi jako ten největší impuls. A dělá třeba ještě jiný sport? Umí se postavit, řekl bych, asi ke všemu. Umí hrát tenis, umí kopnout do balónu, ale v zásadě už jakoby krom toho hokeje tam ten prostor časový není. No. Už jsme zmínili, že v současnosti hraje Vikča ve Švédsku, což byl její velký sen. Jak vy jste jako rodiče přijali tuhle zprávu, protože byla poměrně mladá, když se odstěhovala do Švédska? Vicky odcházela po skončení 9. třídy, ale první 2 měsíce byly jakoby hrozně těžký v tom smyslu, že my jsme měli trošku jinou představu, jak to bude fungovat ve Švédsku. Ve Švédsku to funguje daleko liberálněji než tady u nás, takže žádný internáty, kde by byli hlídači a něco podobného. Naopak ty děcka tam bydlejí od začátku v bytech, mají poměrně velkou volnost. Jednoduchý to pro rodiče rozhodně nebylo. A jak se jí daří ve Švédsku, kromě sportovních úspěchů? Vicky studovala, loni vlastně složila maturitní zkoušku na gymnáziu, na sportovním gymnáziu, který patří do hokejové akademie, švédské hokejové akademie. Prospěla tam s velmi dobrými výsledky a navíc teda ještě byla oceněna, co by student oceněním, který má takový hrozně krkolomný název, já se tady musím přečíst Idrottsgolden, což je cena, kterou uděluje Ministerstvo školství v spolupráci s olympijským výborem už někde od roku 1910, jestli se nepletu, a oceňuje tím nejlepší studenty, sportovce po celém Švédsku. A asi je zajímavý i to, že Vicky byla první nešvéd v jejich regionu, který tohle ocenění získal. A jak často se teď s Vikčou vídáte? Tak před olympiádou to bylo výrazně lepší, protože každý měsíc byl nějaký kemp tady v Čechách, takže byla doma třeba jenom přes noc nebo 2 dny a pak už letěla zase zpátky do Švédska. Ale jinak v průběhu normální běžné sezóny je to minimálně tak 1 za 3 za 4 měsíce. A měli jste se možnost vidět se s ní po návratu z Pekingu? Mohli jste spolu sdílet ty dojmy? Měli jsme tu možnost, bylo to úplně skvělý, takže nám vyprávěla o tom, jaký to bylo. Přivezla nám samozřejmě každý nějaký drobný dárek od tamtu, takže super. A jaké jsou další plány? Určitě bych chtěla jít studovat dál, má v plánu jít na univerzitu a teď teda vybírá, kam pravděpodobně půjde. A na závěr ještě malá pozvánka. Hokejistka Viktorie Švejdová je díky své účasti na olympiádě nominovaná na cenu Sportovec roku. Slavnostní vyhlášení proběhne 21. března od 5 odpoledne v sále kina.